Je tu nový dloubák na eSport.cz a já jsem strašně rád, že už přišel ten čas v roce, kdy přišlo i na moji oblíbenou anketu, a sice top 50 mladíků. No a teď tady máme redaktora deníku Sport, ale taky otce jedného z skrytých talentů. Každopádně já tady vítám Jirku Feigla. Čau, Jirko. Ahoj, dobrý den. Pojďme se na to podívat, protože ty zdával dohromady taky několik vlastně témat v rámci toho celého seriálu, byť ne tu celkovou padesátku. Dneska máš, v době natáčení ve čtvrtek, máš vlastně takový téma, který se trošku váže i k tvé zkušenosti, dá se říct, a to jsou hráči, kteří právě proplouvají dost často pod radarem i protože jsou v tom formativním věku ještě malí. Ale pak třeba vyrostou. Nebo taky nevyrostou, ale to jim vlastně taky není na škodu. Popiš to ze svého pohledu. On to má dvě roviny. Já si myslím, že je hrozná škoda, že hodně kluků, kteří jsou fyzicky zaostalí, je to jako pitomý slovo, ale prostě jsou fyzicky pomalejší, tak propadnou. Záleží, jejich vývoj záleží na trenérech a na tom, jakou dostanou šanci, jestli se na ně počká. Proto vznikly v Belgii future reprezentace, proto se o tom teď mluví. Musím říct, že to je takový téma, když jsem nadhodil v redakci, že bych o tom napsal, tak 99% lidí vůbec nevědělo, že něco takového existuje. A co jsou teda ty future reprezentace? Future reprezentace jsou, přirovnám to k veslování lehkých vah. Jo, prostě to jsou výběry U15, U16, U17 pro malý kluky. Takhle zjednodušeně. Nemá to úplně přesně daný pravidla. Nejde ani úplně o výšku. Důležitý je, že ty kluci nejsou osvalený. To znamená, proto tam byl třeba David Zima, paní Kalčíková ze svazu, která je fyzioterapeutka, ta nej vzpomínala, že byl vysoký, ale že byl nohatý a neměl žádný svaly, takže proto se tam mihnul. Je to prostě pro kluky, kteří nemají šanci hrát klasický reprezentační zápasy. Karel Havlíček, který trénuje U15, klasickou i future, tak říkal, já tam ty kluky vzít nemůžu, i když se mě strašně líbí fotbalově, protože Italové by je pozabíjeli. Je to s nadsázkou, ale prostě fyzický rozdíly jsou obrovský. Psal jsem to do toho článku v lize U15, má nejmenší kluk 145 čísel, 35 kilo a největší 191 čísel, 82 kilo. To je neskutečný. Dvakrát víc, on je dvakrát větší prostě, jo, a pak jsem potkal na hřišti. No ale vlastně větší šanci dost možná má dostat se do ligy i ten menší, ne? Už jenom ta jména, co prošla futurem v Čechách, jsou fakt zajímavá, protože i s ohledem na to, že vlastně ty dva roky future nefungoval, nebo 2,5 kvůli covidu, peníze do toho, samozřejmě je to taková jako zbytná věc, mně přijde pro svaz, že se to rušilo, ale futurem prošel Denis Vyčínský, David Jurásek, Lukáš Provod, David Zima. Vlastně všechno hráči, kteří neprošli tím sítem těch top 50 měli, talentů v minulosti. Měli třeba pár startů v klasických mládežnických reprezentacích, ale koukal jsem na Davida, na Lukáše Provoda, ten jich měl pár, jako dva třeba, jo. Neříkám to přesně, nebo Lukáš Stopen se jmenuje, brankář Solomouc. Tadeáš. Viděl jsem, že tam je šel. Tak aspoň něco si pamatuju. Takže ty kluci jsou zajímaví, jsou fotbaloví, sedí na ně ten popis, oni vlastně musí jako přežít ty zápasy. To znamená, že musí mít něco navíc proti těm akcelerovaným klukům. Techniku. Většina, ty kluci jsou podobný. Technika, rychlost, nebo spíš mrštnost, protože rychlost ještě tolik nemají, protože nemají ty svaly a myšlení. Protože se musí uhnout, musí jsou s tím něčím něco. Vlastně, jako jsou prostě prťavý, vyčúraný a většinou jsou to hráči, teda musím říct, asi na posty typu křídel, desítek, šestek. A dost často vlastně jde i o to, že třeba už tady v tomhle tom formativním věku zažijí i nějaká ta traumata, že ten trenér sekne, nebo že se musí vypořádávat s tou hrou a musí vlastně víc přemýšlet i na tom hřišti, ne? Takže vlastně ono jako není náhoda, že třeba i Simon Cooper, který dal dohromady knihu o Barceloně, tak si vzal to motto té Barcelony, že nejlepší hráči na světě jsou ti malí, protože jsou vlastně nejchytřejší. Tak ono a tím vlastně objevili tu díru na trhu tam. Ono už jenom, jak future vznikly. Ty vznikly v Belgii, protože si vyhodnotili před 12 lety, když De Bruyne mu bylo 20 let, že odehrál 3-4 starty v mládežnických reprezentacích, v klasických.
a řekli si sakra, co kdyby nám De Bruyne propad. A říkáš nejchytřejší hráči a je jako hodně chytřejší hráčů na světě, než De Bruyne není. Hmm. Jo, to je prostě přesně ten typ a díky němu vlastně vznikly future reprezentace v Belgii. Má sice 181 cm, ale když ho vlastně vidíš v té televizi, tak působí menší. Že? Ale David Urásek taky je fyzicky nadupaný, ale prostě tam jde o ten zpomalený vývoj. Prostě jo, ty kluby mají predikce různý, měří biologický věk, takže tam jde o tu současnou situaci, když máš 14 a prostě máš 40 kilo a hraje proti 75-kilovýmu klukovi, tak on ho může dělat kličku, já to znám, vidím to na zápasech svýho syna, on dělá kličku, udělá perfektní věc, jenže ten ho hned chytne, doběhne, chytí rukou, nemá na něj silově. Ale vlastně to nejde ani dělat tak, že by třeba hráli s těmi staršíma kategoriemi, protože tam by to bylo vlastně jako ještě fyzicky viditelnější. Je tam třeba jedna pro mě nepochopitelná věc. Ještě v minulém roce v žákovské lize U15, U14, to jsou dvě kategorie, které jezdí spolu, vlastně starší žáci, tak mohli nastupovat dva starší kluci z U15 a U14. V Hradci si pamatuju, že byli zraněni oba golmani, tak se to využilo na brankáře. Ale přesně jsou kluci, kteří by hráli za U14. A jako stejně by tam patřili mezi nejmenší. Jo, oni by fotbalově vyčuhovali, ale pokud nemají minuty v U15 a mají nějaký předpoklady, tak by se to mělo přece využít. Je to strašně zajímavý téma, jsem hrozně rád, že se to takhle jako chopil. Vlastně jde mi trošku i o to, my jsme se zabývali a vyhodnocovali jsme si, nebo respektive Dan to vyhodnocoval, tu anketu, a jakým způsobem třeba byli i reprezentační trenéři, protože je potřeba si říct, znovu to opakuju, tu anketu dávají dohromady trenéři mládežnických reprezentačních kategorií a trenéři dorosteneckých týmů, které jsou vlastně v té nejvyšší české soutěži, a třeba polovina těch hráčů, kteří se tam dostali do té 50 v průběhu let, tak se vlastně potom ani do profesionálního fotbalu nedostali. Naopak právě spousta z nich nám unikla, nebo tedy těm trenérům v těch minulých letech. Myslíš si, že to je třeba i tím, že si nedokážeme dostatečně dobře vyhodnotit ty talenty, nebo třeba, že i na základě toho, jak zdával dohromady to téma o těch futurech, že nám třeba chybí způsoby, jak zjistit, že hele, tady tenhle ten ještě doroste, ten bude v pohodě, ten se dosvalí. A na tady tomhle tom je vidět, že bude super player, akorát prostě mu musíme dát čas. Existují metody, jak tomuhle tomu zabránit právě už dneska? No tak zaprvé na to, kolik těch kluků se prosadí do profi fotbalu, má vliv mraky věcí. I takový ty nejoblíčenější jako holky a různý jiný zábavy, že jo. Takže to je dost důležitý taky. Baník to má s tou stodolní špatný. No, přesně tak. Ale už určitě existují metody, když se budeme bavit o tom fyzickém nastavení, jak ty hráče zkoumat. Fletcher to dělá, dělají si to agenti, mají biologický věky těch kluků. Dokonce se mluvilo o tom, a myslím, že na RFáčkách, na regionálních fotbalových akademích to zkoušeli, že by, tam jsou dvě kategorie, už 14, 15, že by udělali zápasy podle biologického věku. V cizině už se to zkoušelo, prostě řekli, hele, tenhle klučina je sice u 15, ale je mu 13 let, tak hráli spolu prostě a bylo to možná pro ně lepší. Jo, další věc, je to, já si myslím, že to je strašně těžko odhadnutelný. Jo. Vem si, možná se na mě naštve jeho taťka, ale Filipa Firbachra. Filip Firbachr je 2002 útočník, který v Hradci začal hrát v 16 letech za 19. Byl nejlepší střelec ligy 19 za podzim té sezóny. Guardian ho zasadil mezi 50 největších talentů ročníku 2002 na světě. Borce s Chlumce nad Cidlinou. Dával góly všem, dával góly Italům, Holanďanům v reprezentacích. No jenže on v té době už, jako on nebyl 16-letý kluk, on byl 19-letý kluk, takže se musel čekat. Teď
jsou tam nějaký vlny, teď se začíná chytat zase v Chrudimi a já věřím tomu, že protože góla dát umí, je to fakt jako ten takový ryzí zakončovatel, že se do toho zase postupně dostane, ale i na něm je vidět, že z něj byl pavpu celý svět, dá se říct, a teď mohl jít do Brentfordu, tehdy akorát Richard Tuchel si řekl víc peněz, než oni nabízeli, ale že to je prostě, je to hrozně nepředvídatelný. Jo, můžeš. Je to má vliv, já nevím, i morálka. Jo. Jako jasně, nechci to všechno svalovat na to, že vlastně jenom kluk je malej, takže nedostane šanci, ono většinou opravdu se nakonec i do těch reprezentací, ty nějak, myslím, mi teďka před natáčením zmiňoval, že z těch futurů se pomalu dostane do toho profesionálního fotbalu víc hráčů, než z těch doopravdických úvozovkách reprezentací. Já jsem říkal ta jména, paní Kalčíková, fyzioterapeutka, bohužel nenašla ten, ona říkala, že četla kdysi někde nějaký průzkum, že to číslo je vyšší, ale už jenom když si vezmu, kolik bylo futurů za poslední roky, v Čechách to jde od roku 2016, a už jsme jenom vyjmenovali 5 kluků, kteří fakt mají budoucnost, tak už to je docela dobrý číslo, prostě jo, a byli to kluci, kteří jako Tam se opravdu dostanou kluci, kteří nemají šanci jít do té první reprezentace, jo? Protože pak už by je tam nebrali, kdyby měli šanci na tu hlavní. Že jo? No pojďme od tématu futurů do jednotlivých klubů a do regionálek a pojďme se podívat nejdřív na ty kluby. Když si to vlastně vezmeme podle těch kmenových klubů, kolik z těch hráčů vlastně vygenerovali do té naší redakční 50, tak vidíme vlastně jasnou dominanci Slávie. 13 hráčů přímo, 6 ze Sparty, 5 Olomouc, 2 po dvou, už je to potom třeba Teplice, Zlín, Baník, Boleslav, Budějovice a po jednom už jsou tam třeba zahraniční kluby a zbytek ligy. Každopádně Slávia 13, překvapuje tě to? No vůbec mě to nepřekvapuje, protože Slávia, Martine, věk, rok ti neřeknu, ale Slávie začala, jak ji sleduju, já nevím, tu mládež od 8-9 let, tak třeba před 5-6 lety začala do toho dávat obrovský finance. Ale to, já to nemyslím ve špatným, to právě v dobrým. Mají trenéry, mají fyzioterapeuty, mají hřiště, budou stavět areál, mají vymoženosti, ty kluci mají GPSky, prostě starají se o ně. No. A navíc ještě tam je jedna věc, prostě od U15 berou nebo stahujou všechno jako dobrý, nejlepší. Proto je to jednodušší. Ale to vlastně je Sparta, ne? I Sparta, ale Slávie mě přijde v tuhle chvíli ještě víc. Když agresivnější. Jako je taková... Přijde mi, že jde hodně po akcelerovaných klucích, kteří jsou v reprezentacích a já vím ten přelom žáků a dorostů a tam mně přijde Slávě ještě víc agresivní. Možná je to i tím, že Sparta má víc těch lepších hráčů, protože opravdu Slávě před těma 6 lety, než začala fakt do toho šlapat, tak tu mládež neměla proti Spartě měla na mnohem nižší úrovni. A Sparta pořád jede v nějakém módu jako kvality, takže ty třeba nepotřebují tolik, aby koupili, já nevím, Slávě koupila za poslední rok do 2008, což je poslední rok žáků, 3 nejlepší útočníky ligy, nebo 3 ze 4, jednoho nekoupili, protože to koupili příště, jako jo, to, jo, ale koupili Šmigu mladýho, Magadu z mladý Boleslavy a třetí a získali jednoho Ukrajince, který je naprosto jako neuvěřitelný, odskočený a takže oni do toho šlapou i tímhle tím, proto ty kluci, navíc děláme 18-19 let kluky, takže tam se to projeví ty jejich nákupy. No. V každém případě teďka jsem zaznamenal zprávu o tom, že Slavia nechce stahovat spoustu hráčů třeba i v tom přípravkovém věku. Jak tohle to vlastně funguje a jaký to má záměr a cíl? Mně se to strašně líbí. Bavili jsme se o tom před natáčením. Přišel s tím Bayern Mnichov. Já bych tipnul tak třeba 4 roky. Zrušili až do kategorie U12. Pak já jsem se o tom bavil s Pavlem Krmašem, který působil hrozně dlouho ve Freiburgu. A ten říkám, ve Freiburgu to taky není, tohle mládež. Oni mají prostě mapu klubů kolem Freiburgu nebo kolem Mnichova a tam ty klučinové vyrůstají. Tohle dělá Slávě a mě se to hrozně líbí, protože ty kluci trénou míň,
To je první věc. To znamená, že můžou hrát tenis, florbal, basket, jezdit na kole, jo, není na ně žádný tlak, protože prostě, nebo žádný. Hraj za Hradec nebo za Spartu a už přípravce prostě jsi Sparta a jedeš na turnaj a co tam jedeš? Jedeš tam vyhrát. A když tam nevyhraješ, tak brečíš. Což není úplně jako u 7letýho kluka, není úplně jako podle mě dobrý. Říká se vlastně, že ty kluci hrozně brzo vyhořejí vlastně tady v tom režimu. Jak který samozřejmě, jo. Ale mně se tohle líbí, protože mně přijde, že když, navíc když ten kluk je, já nevím, plácnu z Benešova, tak, nebo z Berouna, tak tam má víc možností, má to všude blíž, může jít na kole, prostě může se hejbat jinak, může být víc s kamarádama. Jo. Mně tohle trošku chybí, že ty děti jsou jakoby v nějaký kleci, zejména ve velkých městech, jo, prostě my je všude vozíme, jo, oni jsou pak takový sterilní, ale mě, říkám, tohle se mě hrozně líbí, protože se rozvíjí, je potřeba u fotbalistů a všeobecně, u všech sportovců rozvíjet jako už tu všeobecnou průpravu. Jako, ono to vypadá jako staromilský řeči, co říkají starý hráči, hokejisti starý, jo, my jsme uměli fotbal, patera, fotbalista fantastický, prostě, ale ono na tom něco je. Je to tak, je jo, to tak. Oni všechno hráli a pak se jim to projevilo na tom ledě. U fotbalistů to je stejný. No, my jsme to vlastně řešili s Láďou Šmicerem, který vyrůstal ve Vernořicích, středisková vesnice, měli tam úplně všechno, neustále tam hráli, vlastně hry a přesně to dělají i v těch regionálkách, že jako rozvíjejí všestranně ty kluky, i když je jim 14-15, že třeba nám to popisoval Tomáš Heidenreich, tehdy vlastně šéf té regionálky, dneska šéf mládeže ve Slávi, že prostě ty kluci nemají ten zpevněný střed těla, který by měli před těma 30 rokama, kdyby lezli po stromech, že jo, vlastně tou přirozenou aktivitou, tak mě jenom vlastně z toho napadá, jasně, je to jako super tah, že ty kluky jakoby nedostáváš do tady tohohle z toho režimu už tak brzo. Na druhou stranu, jestli tu fyzickou aktivitu v té dnešní době, kdy už nemáš prostě ty plácky a nemáš takovou tu přirozenou fyzickou aktivitu, jestli vlastně do toho věku 12 dokážeš nějakým způsobem nahradit přirozeně, jestli to vlastně ten stát třeba na těch základkách dostatečně kompenzuje, jestli v těch malých klubech mají podmínky na to, aby se těm klukům prostě, nebo samozřejmě holkám taky, věnovali do takové podobné míry, jako by to třeba bylo v té Slávě nebo vlastně v tom Bayernu Mnichov, že jo, v těch českých podmínkách. Já úplně ještě řeknu maličkost k tomu. Navíc, když ty kluci zůstanou v malých klubech, tak je tam jedna věc, rostou jako lídři, ty nejlepší. Jenže když je dáš všechny do Slávie, tak tam je 10 výborných hráčů v přípravce. A on bude na té vesnici, bude sám. A bude všechno rozhodovat sám a bude se zlepšovat. Tohle je můj pohled. K tomuhle tomu samozřejmě málo tělesný výchovy, jednoznačně. Já se o tom bavím s paní a ona furt, jako, že musíme mít hudebku a tyhle ty věci, ale já říkám, my bychom měli mít 5 hodin týdně tělocviku. Ona je hudebkářka nebo? Ne, ona je na kulturu. Je, na kulturu. A, tak to máme a já říkám, na co hudebku, jako, tak ať si zaspívají v angličtině, na co kreslení, jako, jo, tak, a nebo ať se rozdělí ty třídy, ale 5 hodin těláku, finanční gramotnost, jazyky. To jsou podle mě základní věci v téhle době. Jo, ale tělák určitě je důležitý, přece teď jde o nějaký zdraví, jde o nějaký peníze, který to stojí stát a jde i o to, že jako, no, ty děti se prostě jako, já za mě se musí hejbat. Jako, jo. No to musí vlastně jo, i zdravotně, se to jako říká. Je to tak, a je tam ještě jedna věc, je věc rodičů. Jo, prostě když jsi sportovec, tak to dítě sportuje. Prostě jdete na kolo, jdete, já nevím, se koupat a tohle, ale musí se do toho zapojit ty rodiče. A když ho nemusíš vozit každý den přes celou Prahu jako na Slávy, ale máš ho na hájích, tak máš třeba ty 2 hodiny času, který můžeš s ním mít prostě na nějaký, si zahrát tenis, jako, nebo něco takového. Ne, jasný, že vlastně na jednu stranu třeba ta Slávia nebude, nebo nebude prostě stahovat ty kluky z těch přípravek po celé republice, ale prostě budou i další kluby, jenom vlastně mi přijde, že zase to závisí jako hodně na těch rodičích a pokud nejseš úplně z nejlepších poměrů, tak třeba ty rodiče prostě mají ty 2 práce a nemají čas tolik na ty děcka, takže v tomhle tom to třeba může mít jakoby i ty svoje třeba nějaký negativa. Na druhou stranu určitě uvidíme, jak se to, kam se to posune. Když se vlastně
věkově posuneme o něco dál, tak tady máme RFAčka, který byly zavedený nějak 2.15, tuším. 8 let to je, myslím, no. Takže 2.15, trefil jsi to, 8 let. No. Což znamená, že vlastně už dneska by měly vycházet ty první kluci do kategorií těch dospělých. Říká se prostě přesně jako Adam Karabec, Jakub Drost a podobní, vlastně ta jejich věková kategorie 19-20 let, kteří už prošli celou tou dvouletkou. Jak vlastně ty hodnotíš právě tady tuhle věc? Jestli si myslíš, že opravdu nám začnou přicházet ty techničtější typy, ty hračičkové, které nám taky vlastně do jisté míry utíkaly? No, za mě nejviditelnější je Krištof Daněk, ten prošel RFAčkem. Tohle je trošku složitější, jo, protože RFAčka jsou hodně, hodně brzo, je to 14-15 let, nebo 13, vlastně spíš 13-14 let. Osmičky, devítky, ne? U 14, u 15 kategorie. To znamená 13-14 let. Tam, kde... Já jsem... Jonáš Bartoš dělal rozhovor s panem Ličkou po Moldavsku. Ne, po Moldavsku, po Polsku. A on tam říkal, myslím si, že to byl zrovna tenhle rozhovor, doufám, že jsem to nesplet. Je to ale možný. Ale ten trenér říkal, že je potřeba, aby jsme začali ten fotbal rozvíjet trošku jinak, že se hraje v Evropě jinak, nejenom fyzicky jako u nás, že potřebujeme už tyhle ty hráče. Proto jsem rád, že to vyhrál, že na čele toho našeho žebříčku jsou hráči, který by tam mohli zapadat. Já nebudu říkat jména. Zatím ne, my to otajíme za chvíli. Ale... Potom po RFAčku máš ještě 4 roky v dorostech. Jo? To znamená, ten proces je celkovej a v momentě, kdy třeba v RFAčku budeš hrát fotbal evropský, tak se to pak může stejně změnit. Jako jo? Jde o to, aby si jako lidi nebo trenéři uvědomili, jestli nám bude stačit pořád tenhle ten fyzický fotbal, protože já řeknu jednu věc, která podle mě po Moldavsku nezazněla jenom v jednom tweetu Michala Kvasnici. Oni byli výborní technicky, jako pozor, ty Moldavci. Byli výborní technicky. I když nejsou, jakoby nehrajou v takových klubech, ale takový to jeden na jednoho, chybějí jim jiný věci. Jo, fyzicky třeba byli horší, ale oni neměli problém s balónem, jo. Jako a že by byli horší technicky než naši kluci, to v žádném případě, jako ani náhodou, jako jo. Jako to prostě... Možná v tom jednom zápase, ale myslím si, že... Jo, asi to byla výjimka, jo. Třeba jsou zvyklí na tu svoji Oranici, jo. Ale jako zase na druhou stranu, když umějí hrát na Oranici, tak proč neumějí hrát teda na hezkém hřišti, jo. Ale mě to pořád schází a já doufám, že se to jako změní. Já o tom píšu docela často i a doufám, že hráči typu obou Jurásků, jako Karabců, prostě Hlošků, ty technický kluci, Šik samozřejmě, jo, protože mně přijde, že my furt vychováváme jako skvělý defenzivní záložníky a obránce, slušný obránce, ale tyhle ty hráče, který ti rozhodou zápasy, to nám zatím moc nejde, no. Tak naštěstí máme toho nejlepšího Patrika Šika, ale ten měl taky vlastně v té mládeže jako problémy přesně tady s tím jakoby dost techničtějším a úplně jako na jiným, vlastně tou nečeskostí, jako kterou on vlastně má v sobě. A tohle to říkal ostatně Jindřich Trpišovský o Matěji Juráskovi, který se vlastně jako první z té své věkové kategorie těch hráčů, kteří by se mohli dostat do této 50, probojoval do reprezentace, dostal tu reprezentační pozvánku a k němu se taky samozřejmě dostaneme každopádně. Když se ještě vrátím k těm RFAčkům, tak máš pocit, že teda plní ten svůj účel, který je daleko sáhlej, že jo, jako jednak vlastně i stahovat různý ty talenty, komunikace vlastně v celém kraji, aby probíhala to, aby vlastně i ty kluci si osvojili nějakým způsobem ty návyky toho profesionálního fotbalu a pokračovali tím dál i do dorostu. Ona má, jak to říkáš, ona má hrozných rolí, ta akademie, jo. Já ji mám teda zblízka, ale... Tak to popiš vlastně ze svého pohledu. Za mě je to dobrá věc, která má nějaký ale, a to ale je především návaznost na další roky. A to teď necháme. Ale popíšu RFAčko, zásadní je, že ty kluci a holky, protože třeba v hradeckém RFAčku jsou i děvčata, to je super. Mají obrovskou péči. Trenéra, dva asistenty, trenér brankářů, fyzioterapeut, kondiční trenér. S tím, že fyzio a kondiční trenér a trenér brankářů je tam na obě ty kategorie, ale jinak mají tři trenéry.
mají GPS vesty, do školy chodí už na snídaní, mají svačinu, jo, odpolední svačinu, kluci, co jsou na intru, tak mají samozřejmě večeři, druhou večeři, mají vychovatelku, takže... Matez není na intru, že? Není na intru, protože ten bydlí doma, ale chodí vlastně po druhém tréninku, chodí domů. Takže zásadní je ta péče, proto se zlepšují, protože se o ně, když přijdeš na trénink, který vede 6 trenérů, s tím, že i třeba Hradci Kondičák je bývalý výborný hráč, trenér brankářů je Karel Podhajský, který je legenda hradecká, umí hrát fotbal nejenom v bráně, takže těch trenérů tam je mraky, takže oni mají třeba menší skupinky, takže ty kluci se zlepšou. To je zásadní věc. Druhá věc, která se za mě rozjíždí pomalu, ale rozjíždí, to je to, co jsi říkal. Já si myslím, že by měly být vytvořeny po celých Čechách takové deštníky. Jo, vezmu to na náš kraj, prostě Hradec, pod nima Bydžov, Trutnov, Náchod, dejme tomu, a pod nima zase další menší deštníky. A tomu by to RFAčko mělo pomáhat tím, a dělá to teďka, že trenéři se seberou, jedou do Trutnova na trénink. Udělají trénink, tak děti koukají, protože se dělají něco nového, trenéři se poučejí. Jo, je potřeba, co se týče třeba přetahování kluků, je potřeba jako zahodit takový ty rivality, ale i blbý chování z hlediska toho velkého. Honza Podroužek psal to téma těch školních přestupů, což je za mě jako šílenost, protože ti přijde mail a odejde ti reprezentant jako a jinak o tom nic nevíš, jako to se stalo v Hradci s Jurijem Herkencem, brankářem Sparty. Ale třeba v tom kraji by mělo fungovat od toho velkého klubu, jo, vy máte šikovného klučinu, dáte nám ho, my vám ho třeba vychováme, třeba za 2 roky to nepůjde, my vám ho v klidu vrátíme, jo, nebo vám dáme kluky, který jsou u nás na hraně, jo, a zdá se mně, že tohle se zlepšuje, takový to chování a ta kooperace v těch krajích, že se zlepšuje, nevím, jak je to všude jinde, ale mělo by to tak podle mě být, protože jinak než tu pyramidu, jinak ji neuděláme, jo. Prostě. Navíc to vlastně trošku i svědčí o tom, že by ten český fotbal mohl víc třeba táhnout za jeden provaz i co se týče toho, jak chce, aby ty hráči vypadali, že jo? Tím, že vlastně tam přijedou ty trenéři z regionále, který nějakým způsobem taky jezdí na společný semináře, taky se o tom baví, taky jsou tam nějaký principy asi, který chtějí, aby vlastně ty hráči dostávali a vlastně ta jednotnost toho nějakého procesu, aby ten hráč byl každý pes jiná ves, ale dobrý, tak jsem rád, že se nám z toho snad třeba někdo vyloupne ještě další, no, po Krištofu Daňkovi. Ty si ještě do toho skočím, naznačil takovou jedno téma, který mě v českém fotbale chybí, ale možná se to taky zlepšuje tím. A to je taková ta otevřenost. Radek Kováč byl teďka na stáži v Arsenálu a on říkal, hele, já kdybych chtěl vědět cokoliv, snad i v operaci hráče, tak oni mě to ukážou, řeknou mě, proč to dělají, jak to dělají, aby mi nám pomohli. A tohle by přesně mělo být v českém fotbale a mělo by to jít z vrchu. Není to tak, že prostě přijede borec z Náchodu na Spartu a řekne, ukažte nám to tady. Měla by Sparta říct, hele, nechcete regionální kluby přijet, ukážeme vám to. Slávě dělá dobrou věc, to se mě hrozně líbí, má partnerský kluby v žákách, v přípravkách. Už to začala dělat ještě předtím, než zrušila přípravky. Udělá jim turnaj. Pozve do Edenu, klučinové si zahrajou v Edenu na vedlejším hřišti, většinou to je den, kdy hraje Ačko, pak se klučinové jdou podívat na, a holky podívat na Ačko a to hrozně, jakoby, mně přijde, že to hrozně pomáhá tomu, aby se ten fotbal zlepšil. Budovat vztahy, no. No vlastně ono to je jednak o těch stazích a jednak taky o tom, že třeba někdo si myslí, že má nějaký know-how, který je prostě nedostižný, ale ono dneska Česká republika má spíš problém s tím, aby doháněla to know-how prostě na tom západě, takže o co víc tady budeme vědět. A samozřejmě mezi trenérama je obrovská konkurence, všichni se snaží si nějakým způsobem uzmout to místo nebo si ho pohlídat, protože jich samozřejmě až tolik není. Navíc to samozřejmě taky souvisí s jejich obživou a tak dále, takže vlastně jako chápu tam i tady tyhle nějaký motivace, na druhou stranu prostě potřebujeme v tomhle tom táhnout za jeden pro vás, ale ještě další věc, co mi tak jako vždycky si říkám s tím mládežnickým fotbalem, že se z něho vyloupli celá řada prostě dobrých trenérů, si prošla těma mládežnickýma kategoriema. Teď ty si dělal rozhovor s Bohuslavem Pilným, který
poprvé v životě trénuje taky trénuje mládežnické kategorie a říká, že se tam hodně učí. A mě by právě zajímalo, protože mě třeba osobně štve za poslední dobu pár let, že hrozně málo těch mladých trenérů, který by nebyli třeba bývalí hráči a dostali to třeba i bez licence, ten job u prvoligového týmu, který by právě takhle přišli z té mládeže a dokázali to přenést podobně jako třeba Jindřich Trpišovský i na té nejvyšší úrovni, že by se tam prostě vypracovali. A ty jsi teďka dával dohromady profily všech těch trenérů v těch dorosteneckých týmech, v dorostenecké lize. Kdo na tebe třeba dělá největší dojem? No na rovinu, Martine, to zase tak to nemám jako pokrytý. Jo. Samozřejmě zaujme tě trenér Slovácka, který má 25 roků, jo, zajímavý příběh může být. Takový německý model, ne? Vlastně, jo, může být trenér z Mladý Boleslavy, bohužel asi ty jména nepamatuju, pardon, to se omlouvám. To je 30letý kluk, který prošel nějakýma stážema v Číně nebo angažmá v Číně, kde působili český trenéři v místních akademiích, takže taky ti může přinést něco zajímavého. Jo. Jsou tam samozřejmě i zasloužilejší trenéři. Velký věci se podle mě a co slyším z prostředí, dají čekat od Tomáše Janotky. On to byl inteligentní hráč, jo, už to. A ten trénuje kde? Olomouc, dělá Olomouc u 19. Říká se, že to je jako, že to je dobrý, ale musím, že zase tak to nasledování nemám. Zas třeba Bogaspilný, on je hodně svůj, má takový názory, který třeba podle mě nezapadají úplně do takového toho sluníčkářství, který já třeba taky prosazuju, ale jsou zajímavý, typu my těm dětem moc utíráme zadky, on to tak, no já mu to takhle nahodil a on to takhle dořek. Jo, prostě a tím říkal, nevychováváme osobnosti, jo, my vychováváme kluky, kteří jsou všichni stejný, jo, kteří se bojí a tohle, takže je potřeba propojit různý trenéry, jo? Protože Bogaspilný je samozřejmě není mládežnický trenér, protože šel hnedka po kariéře, šel trénovat chlapy. Ale může tomu něco dát, protože když se s ním bavíš, tak on odborně má všechny licence, má vystudován, trénoval ligu, druhou ligu, takže by to mělo být v pořádku. Plus má názory, který můžou ten fotbal posunout. Jo? Zdá se mě to za mě dobrý. Jo? Určitě tam mraky zajímavých trenérů. No. No a nakonec, dnešního Lubáku, teda se dostaneme k tomu úplnému gro. Top 50. Kdo je podle tebe tím nejzajímavějším fotbalistou, vlastně dá se říct, do 20 let, nebo protože my jsme to brali podle minulého roku, ročníky 2003, to znamená, že před 1. lednem tohoto roku jim muselo být méně než 20 let. Kdo podle tebe to dotáhne tady z téhle 50 nejdál? No, ty mě dáváš. Tak už můžu říct to vítěze, nebo ne? Za 10 let si to vyhodnotím. Ne. Tak pojď říct, že to vyhrál teda. Tak vyhrál to Matěj Jurásek, což je naprosto. S přehledem. S přehledem. Už po půlce jsme věděli, že po půlce hlasování jsme věděli, že to vyhraje. Za mě jasná věc, prostě, jo. Prostě je přesně to, co řekl pan Trpišovský. Dneska mě napadlo, že napíšu komentář tomu, že je jiný. Jo. A pak jsem našel ten výrok pana Trpišovského. Jo, mně se tyhle hráči přesně líbí. To je Matěj Jurásek je hráč prostě do velkého klubu. Jako pokud to nepodělá on, pokud to nepodělá jeho okolí, tak prostě to bude velký, jako tam, nebo zdraví samozřejmě. Jo. To můžou být nějaký vlivy, na který nikdo neovlivní. Za mě určitě skvělý. Jo. Obrovský v 50. i třeba mladý Čížek ze Slávie, 16 let. Na něj mám teda takový jako reference, že to by mohla být rána. Opravdu. Naskos ze Slávie taky 17 let, myslím. Teďka dával gol za reprezentaci. Je tam hrozně moc zajímavých jmén. Já jako vím, že Adam Karabec, který ho vidím tady taky v té první 20. nebo 10. teda, já mu furt věřím, jo? I když třeba jsem i od trenéru slyšel, že je to pryč, protože je jakoby najedenej, jo? Určitě má dobrou smlouvu ve Spartě, je ve Spartě, takže že vypadá spokojeně, ale za mě to je prostě kluk, který má první dotek, myšlení, má i figuru, taky kluk prostě do velkého klubu. A já si myslím, že my bychom měli hlavně hledat kluky do, jako ne prostě do
do polské ligy. A to nemyslím vůbec nějak jako pejorativně. Jo. To prostě, když hraješ polskou ligu, jsi prostě dobrý. Ale my, když hledáme 50 největších talentů, tak bychom měli hledat kluky do Bayernu Mnichov a do Barcelony. Kde jsme teda nikdy nikoho neměli, ani v jednom tom klubu mimo Davida Herolíma, který bude hrát dva zápasy. Ale takhle by to mělo být a já si myslím, že tyhle kluci jako Matěj Urásek, Adam Karabec, Krištof Daněk, prostě to, ty jsou nejviditelnější. My samozřejmě nevíme, jsou tam dva 15-letý klučinové v té 50-ce, nemůžeme teď říct. No každopádně, když si člověk projede právě těch posledních 10 let ty ankety a podíváme se na ty hráče, co skončili první. David Heidenreich, tam zatím uvidíme, jak to samozřejmě bude. Václav Černý 3 roky po sobě vyhrál tu anketu, tak teďka konečně už po těch letech zranění to vypadá slibně. Tomáš Kalas byl vítězem ankety 2012, tuším, samozřejmě Adam Hložek. Pokud pobědeme ale Hložka, tak třeba a vezmeme si Martina Grajciara, který je teďka už půl roku bez angažmá. Naposledy hrál v kanadském York United, tak je to skoro až kletba skončit první. A dost často ty hráče spojuje ty, co byli úplně nahoře, že jsou to takový hračičkové. Technický typy, o kterých se říká, že to z nich to český prostředí vymlátí nebo třeba otupí ty jejich nejlepší schopnosti. Proč si myslíš, že to v tom českém prostředí jakoby právě na té dovednostní nebo ofenzivní stránce nedokážem tolik jako dohnat? Protože to třeba říkali teďkom Václav Vílek v posledním Dloubáku, že prostě s tím máme v českém prostředí problémy v té ofenzivní složce. No tak, protože se tady léta jako špatně trénovalo, to je jednoduchý. Dával se důraz na něco jiného. Hrálo se na velkých hřištích. Já, když jsem hrál fotbal, já nevím, v 7 letech, tak jsem viděl balon vždycky jednou za 3 neděle, protože to hřiště bylo tak velký, že jako jsem si nekop, že jo. Prostě nemůžeš hrát na velkém hřišti v 7 letech, jo. A myslím si, že ty generace, které začaly hrát malé hry, ať pan Plachý může být jakkoliv kritizovaný, tak on s tím přišel, on to začal prosazovat. Tak ty budou dozrávat, nebo už teď dozrává jako jo. A prostě je přece strašný rozdíl, když hraješ v 8 letech ve 4 anebo v 11 a ještě na hřišti, který nevidíš na druhou stranu, protože jsi tak prťavej, že se ti točí už tak ruce země. Jako jo. Ale když jdeš ve 4, tak máš balon pořád. To je důkaz, že je země kulatá. Ne, je to důkaz, že je země kulatá, já si to pamatuju, já jsem neviděl na druhou stranu. Ale prostě já si myslím, že tohle to začíná dozrávat a já vidím to i na... Pokud natrefíš mládeži na trenéra, který je japnej a takový pokrokovej, tak i jeho týmy to hrajou. Samozřejmě natrefíš pořád na trenéry, který jedou ten jiný styl. Já to i trošku musím říct, zaslívám panu Trpišovskému, který ho jinak hrozně uznávám, ale on tady tím, že prostě chtěl tu slávy v té Evropě nějak jako umlátit, tak on najel na ten mod, prostě jedem a až později se tomu začal přidávat fotbal. Teď už hrajou trošku taky jinak, než hráli před, já nevím, když přišel do Slávy. Jo? Prostě jenom, že to byla válka. Teď už taky se to zlepšuje. Ale mladí kluci, mladí hráči jsou technicky na tom hrozně dobře. A teď to tady vidíme, tady jsou samí technici. Jako když vezmeš tu 10, tak OK, je tady Martin Vitík, a jinak to jsou kluci, kteří... A ten je taky technický. A je, jo, tady je tady Filip Prepsl, což je sice stoper, ale je to prostě kluk do moderního fotbalu, protože umí kopat zjednodušeně. Jo. A myslím si, že se to prostě mění, nebo doufám. Jo. A i podle mě v lize se prostě objevujou mladí hráči, noví, v Olomouci, prostě v Baníku je Šín, fantastické, jako může být prostě fakt dobré, jako a tak doufám, že se to zlepší. No. No, když jsem se bavil i s trenérama, tak doufám, že vlastně tohle se bude dávat dohromady ta fyzická s tou technickou složkou. Uvidíme, kam to ten český fotbal zanese dál. Každopádně, Fíku, díky ti moc za dnešní téma a to už je pro dnešek z Dloubáku úplně všechno. My musíme spěchat na porady, takže nemůže to trvat věčně, když bychom si o tom určitě povídali další 2 hodiny. Díky moc a měj se hezky. Já díky za pozvání. No a díky taky vám,
divákům a posluchačům Dloubáku, že jste nás dokoukali nebo doposlouchali až do konce. No, pokud jste koukali, tak jste asi i poslouchali, to byste asi nevydrželi jenom tak půl hodiny koukat na tady ryby, jak mlaskají rtama. No nic, všechny díly Dloubáku, ale samozřejmě taky všech dalších podcastů na eSport.cz, jako je Podryjavacíno nebo Zimák, najdete na eSport.cz/podcasty, ale taky ve všech podcastových aplikacích a na YouTube deníku Sport. Můžete dát odběr jednotlivým podcastům a budeme samozřejmě strašně rádi za vaše vysoké hodnocení, když vás to bude bavit. Určitě o tom můžete dát vědět i dalším svým přátelům nebo dalším lidem, se kterými se o tom chcete bavit, a můžete nám samozřejmě taky napsat na všech sociálních sítích. Mějte se krásně.